jednou dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem moc rád, že můžu vystoupit na tomto fóru a podělit se osobními zkušenostmi s řízením středního školství v Moravskoslezském kraji, protože Moravskoslezský kraj je zřizovatelem asi 180 školských organizací, nejsou to jenom školy, z toho polovina jsou střední školy a druhá polovina to jsou například základní umělecké školy, dětské domovy a školská poradenská zařízení. Když si vezmete, 90 škol není málo, patří do toho výčtu ještě bývalé speciální školy, to na školy pro děti, které vyžadují zvláštní péči. Těch škol není málo, když si vezmeme, že to krajské školství má asi 600 budov, tak skutečně je to obrovský komplex i majetku, i těch procesů, které probíhají. Já jsem povoláním učitel, učil jsem, 14 let jsem vedl větší základní školu, velkou základní školu, která združovala i mateřské školy, školní družiny, školní jídelny a dokonce dvě základní školy. Pak jsem 12 let působil jako místostarosta v Českém Těšíně, kdy jsem měl pod sebou taky školství a momentálně v tomto volebním období jsem náměstkem hejtmana pro školství. Když se vedou ty debaty, jak dál se školstvím, jak dál s kvalitou ve školství, tak jak někdy říkám, že my pocházíme z toho minulého století a skutečně to 21. století určitě bude jiné, než bylo to 20. století a ten problém, který já dneska vnímám ve školství, je ten, že ti, kteří se zabývají školstvím a jsou mladší a snaží se dívat daleko dopředu, tak jsou trošku v rozporu s těmi, kteří pocházejí z toho školství z toho minulého století. Ten rozpor vyplývá taky z toho, že populace pedagogů stárne a významně stárne. Máme některé střední školy, kde průměrný věk kantorů je 56 let. No a tady se můžeme zeptat jenom, co bude za 10 let. Takže ta situace je i z pohledu personálního zabezpečení není jednoduchá. Mladí lidé se nehrnou do školství. Je to způsobeno taky úrovní odměňování ve školství a těch příčin je skutečně mnoho a někdy si neumíme poradit ve školství s tím, co tady určitě zaznělo párkrát, že to, co zaznívá často, že člověk ve svém životě změní povolání možná každých 5-6 let, někdy to zaznívá možná desetkrát, takže na jakou budoucnost připravit ty žáky, že my jsme připraveni na to, abychom je vzdělali v určitém konkrétním oboru, no ta praxe nebo ta vize do budoucna říká, že to asi nebudou obory na celý život. Hovoří se o tom, že musíme naučit ty základní kompetence, aby se mohli uplatnit v budoucím životě na různých profesích, ale skutečně to není jednoduché, protože průměrný věk pedagogů stoupá a především žák a rodič je úplně jiný než ten, který byl ve 20. století. Ten žák možná někdy ovládá moderní technologie lépe jak učitel, to je problém. Ten rodič se dožaduje svých práv úplně jiným způsobem, než se dožadoval ve 20. století. Dneska máme převahu práv nad povinnostmi. Povinnosti jdou nějak tak trošku na kraj v tom školství a hlavně platí práva tak s tím vším se musí školství vypořádat. Tak možná jenom tolik na úvod z té osobní zkušenosti a teď už bych přešel plynule něco o kvalitě vzdělávání v Moravskoslezském kraji. Já nejsem teorie kvality, ale bude to výčet nějakých aktivit, kterými se snažíme zvýšit kvalitu vzdělávání v Moravskoslezském kraji. Děkuji. Tak základní informace vůbec, co to je to školství v Moravskoslezském kraji, není to jenom to krajské školství, těch škol a školských zařízení je 914. Kolik to je dětí, 195 tisíc dětí, žáků, studentů, 18 tisíc pedagogů, 7,5 tisíce dalších pedagogů a ze státního rozpočtu na přímé náklady na vzdělávání, na odměňování především jde 14 miliard korun. Takže je to skutečně obrovský komplex. Tady je taková poznámka, víte, že se hodně mluví o inkluzi, o takzvaném společném vzdělávání.
to tady, nechtěl bych říct zavedla, ale to byl jeden z prioritních projektů paní ministryně Valachové. Paní ministryně Valachová říkala, že bude to stát maximálně 2 miliardy korun. Už víme, že to stojí 7 miliard korun, takže to jsou obrovské náklady, které v tom školství prostě scházejí. Není to tak úplně jednoduché. Ještě možná jedna poznámka o školství, co nevíte, tak za poslední 8-9 let bylo 7 ministrů školství, takže i to řízení není jednoduché. Tam úspěšně ministr je ten, kdo vydrží 2 zahájení školního roku, kdo zahájí 2 za svou následující školní roky, takže i toto nepřispívá ke stabilitě ve školství. Teď pan ministr Plaga už tam je delší dobu, ale možná proto, že moc není iniciativní, takže se nic neděje, takže je trošku takový klid. Které jsou ty hlavní problémy v oblasti školství, tak hlavně nepříznivý demografický vývoj, to bude na dalším grafu, finanční prostředky ve školství, je to ve srovnání s ostatními státy hodně neoceněné. Co nás trápí v krajském školství, je to vysoká neúspěšnost žáků ve středních školách, jak už v maturitních oborech, nebo v těch oborech ukončených výučním listem, a trápí nás cestovatelé. To jsou žáci, kteří 3 roky zkoušejí nějaký obor a vydrží na škole 3 měsíce, pak ukončí vzdělávání, za rok zkusí něco jiného a ten efekt není žádný a potulují se po školách různým způsobem a neukončí střední vzdělání. No a to, co trápí kraj obecně, je odchod lidí v produktivním věku. Tady je ten demografický vývoj, nás zajímá jako kraj Moravskoslezský kategorie 15 letých, protože to jsou ti žáci, kteří nastupují do středních škol, tak vidíte, že je to skutečně velmi nepříznivé. Tady je poznámka, že v roce 95 těch 15 letých bylo 19 000 a teď 11 000. Za 20 let je to pokles o 8 000, když to nějak zprůměrujeme na polovinu a krát 20, tak zjistíte, že v Moravskoslezském kraji za těch posledních 20 let se ztratilo jedno obrovské město v té kategorii 15 letech, takže to skutečně ten demografický vývoj je nepříznivý. Tady vidíme pro nás, pro kraj, dobrou informaci, že teď chvíli zase bude narůstat ten počet žáků, že se možná dostaneme někde na úroveň 13 tisíc, ale pak opět je pokles. Ten pokles, který je tam zaznamenán v těch dalších letech, to je oficiální projekce Českého statistického úřadu z roku 2013, která se naštěstí nepotvrzuje, že to není až tak negativní, jak to bylo v té projekci. Takže toto je něco, co hodně ovlivňuje školství v Moravskoslezském kraji, protože když vám takovým způsobem klesne počet žáků a máte nastavené nějakým způsobem kapacity škol, obory a všechno, tak těch posledních 10 let se na kraji nedělalo vůbec nic, jenom se rušily obory, rušily školy, spojovaly školy, tak jak byla samostatná obchodní akademie, gymnázium a ještě další, střední škola, zdravotnická, teď je jedna škola. To všechno mělo negativní vliv na úroveň vzdělávání, protože museli se spojovat například pedagogické sbory, které pořád jsou nějak rozdělené, vy jste z obchodky, vy jste gymnázie, tam nějaké i subjektivní faktory hrají roli. Že ta situace vůbec nebyla jednoduchá těch posledních 10 let a školství v celém kraji, v základních školách i v středních školách se s tím muselo vypořádat a bylo to složité. Tady jsou výdaje státu na vzdělávání, víte, kde je Česká republika úplně vpravo, kde je průměr Evropské unie, kde je průměr OECD, jo. Takže máme co dohánět. Teď se hovoří, že se navýšily prostředky na mzdy ve školství, no ale se navyšují v Lidlu pokladně, že? Takže je otázka, jaké je to srovnání pak. Dlouhodobě klesala úspěšnost u maturitních zkoušek, co nás hodně trápilo a tím se zřizovatel musí zabývat. Tady máte za roky 2012, 2014, 2016, že skutečně každý rok o 2-3% úspěšnost u maturit klesá, takže 20% žáků, každý pátý žák neuspěl u maturitní zkoušky, chodil 4 roky do školy, 4 roky se vzdělával, ale školu nedokončil. Co hodláme změnit? Jak se chceme zabývat kvalitou a které oblasti chceme změnit? Takže jelikož nás trápí úspěšnost u maturit a závěrečných zkoušek, tak zvýšit úspěšnost, aby žáci, kteří nastoupí do toho vzdělávacího procesu, aby úspěšně vzdělávání ukončili. Zvýšit zájem o technické a řemeslné obory, to je především požadavek trhu práce,
který je spojen s tou demografií, s trhem práce, s nezaměstnaností a podobně, tak chceme, aby naše školy reagovaly na požadavky trhu práce. Lépe připravit absolventy na budoucí zaměstnání. To, co se nám daří v současné době, je propojování škol a firem. Vychází to ze současné situace, kdy situace na trhu práce je velmi nepříznivá pro samotné firmy. Firmy hledají zaměstnance, takže už je hledají v samotných středních školách. Přicházejí do středních škol, spolupracují se středními školami, takže to je to, co vnímám skutečně pozitivně. My se snažíme za každou cenu, aby školy hledaly své partnery, aby praxe těch žáků odpovídala současným trendům, současné době, současnému vývoji ve průmyslu, a to je to, co se hodně daří. No a chceme taky pracovat s talenty, podporovat nadprůměrně nadané žáky. Jak bychom toho chtěli dosáhnout? Některé kroky, které jsme v tom směru udělali, tak zavedli jsme systém krajských stipendií, který vyvolává někdy úsměv na tváři, že platíme žákům za to, že chodí do školy, ale ta situace dneska je taková, jaká je. My máme za sebou druhý rok realizace toho projektu krajských stipendií. Krajská stipendia míříme do těch oborů, které jsou ohroženy zánikem, tak to nejsou obory, že si něco vybereme a tam budeme dávat stipendia, ale jsou některé obory v kraji, o které je tak minimální zájem, že by přestaly fungovat, existovat, a když jsou napojené na i odborné vzdělávání, tak když vám obor zanikne, obnovit takový obor je velmi složité. Už víme, že krajská stipendia fungují tak, že se zvýšil zájem o ty podporované obory asi o 30% a máme i pozitivní reakci od samotných ředitelů škol, kteří hovoří o tom, že se i zlepšila docházka do školy. Možná to pro někoho zní úsměvně, ale je to tak, a taky se zlepšily výsledky ve vzdělávání, žáci jsou trošku více motivováni, aby se lépe připravovali. Realizujeme již druhý ročník, nebo za náma je druhý ročník kampaně Řemeslo má respekt, připravujeme třetí ročník, chceme vrátit řemeslu prestiž, chceme apelovat na žáky v základních školách, na žáky devátých ročníků, ale především na rodiče, že víme, že ten, kdo rozhoduje o výběru střední školy, je především maminka, takže apelovat na to, že skutečně potřeba těch řemeslníků a budoucnost těch řemeslníků tady je. Sami víte, že když scháníte dobrého řemeslníka, že to vůbec není jednoduché, tak proto ta kampaň Řemeslo má respekt. Ta třetí odrážka je o spolupráci škol a firem. Rozjel se v Moravskoslezském kraji projekt na zavádění prvku duálního vzdělávání. Zjednodušeně větší váha té odborné přípravy je přenesena do samotné firmy, do samotného podniku. Ti žáci mají teoretickou a odbornou přípravu, řekněme, v prvním ročníku ve škole, ale od druhého ročníku už docházejí do jedné konkrétní firmy, kde ta firma si připraví svůj vzdělávací program společně se školou, aby to odpovídalo požadavkům vzdělávacích programů, a ten žák je připsaný do té konkrétní firmy a to odborné vzdělávání probíhá v té konkrétní firmě, pochopitelně ve shodě se školou, a ten žák je připravován pro tu firmu, takže by měl být lépe připraven pro vstup do budoucí praxe. Snažíme se taky reagovat na požadavky trhu práce, rozšiřovat nabídku o obory, o které je zájem. Víte, že vzniká množství mini pivovarů, tak jsme otevřeme obor sladovník pivovarník od letošního září, a podle požadavků firmy ABT taky nabízíme nový obor železničář, protože s tím přišla samotná firma. Chceme se zabývat taky těmi nejtalentovanějšími ve spolupráci s Vysokou školou báňskou. Chceme otevřít technologickou a podnikatelskou akademii, a součástí této akademie by mělo být jednak vzdělávání učitelů odborného výcviku ve středních odborných školách, jednak nějaká praxe žáků v rámci té technologické a podnikatelské akademie, ale taky nová střední škola pro nadané žáky v technických oborech ve vazbě na Vysokou školu báňskou, tak aby zjednodušeně řeknu, aby ti žáci měli pocit, že už jsou propojeni s
vysokou školou, aby mohli využívat veškeré možnosti, které dává Vysoká škola Báňská, a skutečně se věnovat těm nejnáročnějším. No a jakož se daří spolupráce s firmami ve středních školách, tak podporujeme vznik centra odborné přípravy. Centra odborné přípravy by měly vznikat na středních odborných školách ve spolupráci s firmou, a to centrum by mělo poskytovat vzdělávání, odborné vzdělávání pro učitele z jiných škol, podobných oborů, a to centrum by mělo taky poskytovat nějakou praxi, jak to řeknu, exkurze nebo další aktivity pro samotné žáky v konkrétní firmě. Takže konkrétní firma by měla svoje centrum odborné přípravy ve škole, kde by vzdělávala v tom nejmodernějším samotné učitele a pomáhala by se vzdělávání žáků. Další oblast, to je podpora jazykového vzdělávání. Požadavky z trhu práce jsou takové, že dneska anglický jazyk je, znalost anglického jazyka je základní dovedností, pokud někdo chce získat lepší práci, takže tady se snažíme školy i v této oblasti podporovat. Školy mají problém získat rodilé mluvčí, proto Moravskoslezský kraj. Podařilo se nám získat do 48 středních krajských škol rodilé mluvčí, kteří budou jednak uplatňovat své znalosti v oblasti všeobecného anglického jazyka, ale především v odborné angličtině, protože to slyšíme z trhu práce, že to schází, že žáci odborných škol neznají tu odbornou angličtinu. Abychom zkvalitnili výuku, tak se snažíme vzdělávat také učitele cizích jazyků, takže jazykové kurzy pro pedagogy, stejně tak pro žáky. V letošním roce, už druhým rokem, jede projekt Yes I Do, projekt odborné angličtiny, kde vzděláváme učitele odborných předmětů v anglickém jazyce, tak, aby mohli část svého předmětu vyučovat v angličtině, toho odborného předmětu. To se nám daří asi na 3-4 středních školách, střední odborných školách, je to na školách zájem, a teda doufáme, že tím se i zvyší všeobecná angličtina, ale především ta odborná angličtina, kterou požadují firmy. Je tam jenom odrážka gastronomický kurz, máme spoustu partnerských oblastí, takže i pro obory gastro například, žáci gastrooboru vyjedou do partnerského města Ulsan v Koreji, aby se jednak zdokonalili v té oblasti gastronomie, ale stejně budou muset používat angličtinu, tak i to zdokonalení angličtiny pro nás je důležité a možná to takto zafunguje. Hodně se staráme o žáky, kteří mají speciální vzdělávací potřeby, to společné vzdělávání, inkluze, a někdy trošku zapomínáme na ty nadané, talentované. Připravujeme společně s Centrem pro výzkum vzdělávání v přírodovědných oborech a talent management Ostravské univerzity vzdělávání učitelů právě ve vyhledávání těch nadaných žáků a jak s nimi pracovat, a taky v rámci toho centra chceme umožnit žákům středních škol, aby středoškolskou odbornou činnost mohli připravovat a chystat na samotné vysoké škole. Podporujeme ty nejlepší školy v rámci ministerského projektu Excelence. Jsme kraj, pro který ta technika je důležitá, a myslíme si, že je třeba začít se zájmem o technické obory už na úrovni základní školy. Když se základní školy nezřizujeme, snažíme se iniciovat vznik technických kroužků ve střediscích volného času v našich městech, které jsou bývalé domy dětí a mládeže nebo domy pionýrů, záleží, jak je kdo zná. A jenom tak uvedu takový příklad, že město, které má 26 000 obyvatel a má středisko volného času, tak tam nemá ani jeden technický kroužek, což je špatně prostě. Pokud nepodchytíme a nebudeme rozvíjet zájem těch nejmladších, tak pak nemůžeme očekávat, že půjdou na střední technickou školu, ani že půjdou na technickou vysokou školu. Takže skutečně je to třeba uchopit od mateřské školy přes základní školu. Ten zájem je obrovský, moje osobní zkušenost jako ředitele školy. Na škole byl kroužek leteckých modelářů, ten je dražší než majoretky, protože ta jedna raketa, jak vystřelí do vyletivého lustu, stojí 150 korun a ta majoretka je levnější, takže technické kroužky vyžadují o hodně víc
finančních prostředků, než zpěvat tanec zjednodušit. Tak podporujeme, nebo zavedli jsme ve školách, podnicujeme školy, aby se účastnili mezinárodní ceny ve vody z Edinburghu. Je to aktivita, která přišla z Velké Británie. Tato aktivita podporuje žáky v realizaci individuálních projektů, jak individuálních, tak kolektivních. Má to svůj systém, žáci pokud dosáhnou nějaké mety, tak obdrží ocenění z bronzové, stříbrné, zlaté. Když dosáhnou toho zlatého ocenění, jsou pozváni do Prahy, tam jim vévoda z Edinburghu předá certifikát, takže je to taková hodně motivační práce pro ty žáky, která je motivuje k tomu, aby vymýšleli svoje vlastní projekty, aby ty projekty realizovali, aby je dotáhli do konce. No a soutěže pro nadané žáky, to jsou standardní věci, které se realizují ve spoustě oblastech, od řekněme od těch gastroborů přes zámečníky, malíře, natěrače až po olympiády fyzikální, matematické a chemické. No jestli ta opatření nějak zabírají, takže to jsem už o tom mluvil, že se podařilo zvýšit zájem o podporované obory o 30% a některé obory, které už se zdálo, že můžou zaniknout, tak se je podařilo otevřít, zachránit. Tam máte ta další odrážka, to, co jsem také hovořil, že se zlepšila docházka studijní výsledky žáků ze strany ředitelů pouze pozitivní odezva, možná někteří by chtěli, abychom všem platili za to, že chodí na střední školu, což asi nebude úplně jednoduché. A taktéž se nám zlepšuje v posledních dvou letech úspěšnost u maturitní zkoušky a u cizího jazyka dosahujeme nadprůměrných výsledků v rámci České republiky. To jsou objektivní tvrdá data, protože z těch státních maturitních zkoušek máme přesné informace, takže toto můžeme dlouhodobě sledovat. Tady je ten nárůst úspěšnosti u maturitní zkoušky za poslední tři roky, od toho roku 2016, tak se naštěstí podařilo zastavit ten pokles. Úspěšnost nám narůstá, dokonce jsme o 0,5% bodu nad úrovní České republiky, takže to vnímáme jako dobrý krok správným směrem. Tady jsou výsledky u maturitních zkoušek v jednotlivých oborech. Český jazyk jsme na 8. místě, to znamená někde uprostřed krajů, v matematice na 6. místě a v angličtině na 5. místě. To taky sledujeme pravidelně. Ještě informace nebo porovnání krajské střední školy, ty veřejné, státní, zjednodušeně a soukromé, ostatních zřizovatelů, tak to se to dá říct. Takže v těch krajských středních školách úspěšnost je výrazně lepší. V těch školách, které zřizuje Moravskoslezský kraj, úspěšnost u maturit je 85%, u těch ostatních zřizovatelů 76%. No a co to je ta kvalitní škola, ke které bychom se chtěli dostat, to už je poslední slide. Připravujeme nebo pilotně již ověřujeme hodnocení škol zřizovatele, připravujeme takový větší projekt, jak bychom hodnotili kvalitu samotných škol, že to tady nebylo. Zřizovat součástí toho hodnocení škol, pilotní ověřování je taky měření kultury pracoviště, zjednodušeně klima ve škole. To testování klimatu ve škole už proběhlo párkrát, máme taky údaje, můžeme s tím pracovat, kde ty výsledky nedopadly dobře, tak si zveme ředitele škol a žádáme, aby prostě se zabývali otázkou klimatu ve škole, protože toto vnímáme jako stěžejní záležitost pro rozvoj školy, spolupráce mezi pedagogy, spolupráce pedagogové, žáci, rodiče do toho vstupují, takže i takové měření. No a naším cílem zvyšování kvality je dosáhnout toho, abychom nejlepší školy mohli oceňovat značkou pečeť kvality. Takže to je všechno, to, co jsem měl připravené. Pokud máte dotazy, jsem připraven odpovědět.